Prosím pozor, spěšný vlak číslo 1507 linky R49 dopravce České dráhy do stanice Benešov u Prahy s odjezdem 17 hodin 13 minut z provozních důvodů dopravce nejede. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlý číslo 712 linky R17 dopravce České dráhy ze stanice České Budějovice s příjezdem 17 hodin 17 minut bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu zásahu integrovaného záchranného systému. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 114, linky S1, dopravce České dráhy ze stanice Přemyšlovy s příjezdem 17 hodin 48 minut, bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement.